Ještě než začneme, vaše tvorba se mi líbí. Tak to děkuju. Přesto, proč jste se rozhodl vyprávět zrovna tenhle příběh? Tenhle příběh, co jsem prožil v létě 2012, tak jsem ho dosud nikde nezmínil. Nebyl v seriálu, nebyl ani v článku. Tenhle příběh znají vlastně jen ty aktéři tohohle příběhu a ty nejbližší. Třeba jednou tu knihu opravdu napíšu. Je to takový můj menší sen. Třeba ano. Ale víš, jaký mám teď sen? Od první chvíle, co jsem tě poznal, co jsem dneska si chtěl udělat. To jste se jako porvali, protože jsem ulezl za ženskou? Ne, porvali jsme se, protože jsem ho porazil člověče nezlob se. Co si neděláš srandu, jasně, že jsme se porvali kvůli jeho ženský. V první řadě vychladni ho. Garu? Co Klára? Klára? Večer máme spolu rande. Aha, tak to byste nezmokli, má totiž večer pršet. Nebude pršet! Tak už mi to řekni. Já prostě nevím, jak ti to mám říct.